Takovou tu prdelku, takový ten výkrojek, ano. To je dub jaký? Letní nebo zimní? Jako, Letní. Zimní. No má nahou prdelku, tak je to dub, takže mu není zima, takže je to dub jaký letní, jo. A ten, co má to takhle dolů a delší řapík a co má tak kalhotky takové, jak kdyby mu byla zima, jo, nebo má to takhle, takže, ale... No je to letní jako kraťasy. Ano, kraťasy, no. Jako dolů. špunovky, lyžařky, úzký Hele, ale to je ta špunovky. pěvuška. No. Ano, pěvuška modrá, to je vzácný ptáček. Těch tady bude v tom, ano, pěvuška modrá. No, velmi, a ona opravdu má modrý peřička, no a vidět, to je nenechá, že jo, to je... No, to jsem si dřív spletl s pěnicem, ale už to rozeznám, že oni přilítají o něco spíš než pěnice. No, ale to jsem chtěl říct, ale ten dupletní tady nikde nenajdete, jenom tady, jo. Když budete tady po těch našich pahorcích, tamhle od Třebiče nahoru, dolů, doprava, doleva na těch, jo, v těch takových těch suchých pahorcích, tak to je vždycky dub zimní, protože mu taky na zimu zůstávají suché listy na něm viset, proto se mu říká zimní a tady, když se podíváte ty duby, jo, ty listy nemají a navíc teda je tady vlhko a zem, jo, hluboká hlína, takže dupletní to je lužní záležitost někde tamhle z Jižní Moravy a tak dále, kde prostě je dostatek země, půdy a kde je vlhčej, tak tam teda roste, ale u nás to není skoro nikde, to je jedna z mála míst, kde ten letní je. No? Jesteś pekaček, nie zadne.